Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Dobromila a já jsem furt přemýšlela, s jakým talentem bych sem dojela. A nakonec jsem si uvědomila, že mám takový zvláštní talent a to je obklopovat se dobrýma lidma. A právě proto jsem tady, protože mám spoustu kamarádek, s kterými jsme se vsadili a já jsem tu sázku tak trošku projela, takže tady jsem, abych splnila ten úkol z té sázky. Teda. Jaj. Ježišme. No. Tak Kláro, doufám, že to vidíš. Ne. To si dělá legraci. Já si myslím, že sázky se mají plnit. Teraz začněte zpívat. Still the light in the It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and sleep all day since you took your love away. Since you've been gone, I can do whatever I want. Tak já si myslím, že by to mohlo stačit, ne? Co? Tak. Já děkuju. Eat my dinner in a fancy restaurant, but nothing, I said nothing can take away this blue. Vy jste ale zapomněli hlasovat. Já žiju asi 10 let v zahraničí a potom to představení si myslím, že se u nás doma všichni zbláznili. Vlasy jsou to samý, co nechty. Je to prostě doroste. Počkejte, moment, teďka. Diváci rozhodnou, ještě ne, nebo už Ale jo? když jí dáte, tak vás oholí pak všechny. Počkejte, Tak si teďka. to pořádně rozmyslete. Rozmyslete si to teďka. Takže slečna postupuje, já jí to jdu oznámit, bude mít radost. Já jsem postoupila. Je to snad ne. Dobré. Tak jako nepřijdou, ne? No, já nevím, co to bylo. Ale to bylo úplně... Ale to môžu, že tyto dve panie postúpiť, fakt. Paní uklízečky sice nepostoupili, neboť ani o to příliš nebojovali. Ale takoví, kteří se o postup snažili, měli naději. Čekuj superhrdinou, keď chceš vidět štýl, chceš vidět flow, chceš vidět show, chceš vidět salta, chceš vidět všetko. Čekuj nás, bavíme ľudí, je to najlepšie, čo dokážeme